ku expertu. A než se pustíme do přednášky, než předám slovo přednášející, tak bych vám ráda opět připomněla něco k organizaci. Jak už jsem vlastně avizovala v e-mailu, tak dneska je poslední příležitost, jak si splnit podmínky ukončení předmětu, nebo respektive dneska, dnešní přednáška je poslední možností, jak si splnit podmínky ukončení předmětu. Takže pokud víte, že vám tam ještě něco chybí, tak určitě je ještě možnost to doplnit. Jinak, co se týče odevzdávání úkolů a dotazů, které se týkají úkolů a ukončení předmětu, tak ty prosím směřujte na Moniku Martonovou, která je zodpovědná za opravování úkolů. Takže cokoliv kolem úkolů, tak prosím, pište přímo jí. Tak, myslím, že jsem řekla snad všechno, co je potřeba. A teď bych teda už jenom ráda představila naši dnešní přednášející. Dnešním hostem je paní doktorka Lenka Veselá, která působí v Knihovně Akademie věd České republiky. A dnes nám poví něco o zajímavých projektech, které knihovně realizují. Tak tímto předávám slovo. Těším se na přednášku. Tak já děkuji za vlastně představení i za to milé pozvání na Masarykovu univerzitu. A jak vlastně už bylo řečeno, já pracuji vlastně v knihovně Akademie věd. Je to vlastně jedno z pracovišť, které nejen vlastní historické fondy, ale vlastně má i speciální vědecké pracoviště, které se zabývá dějinami starší české knižní kultury. A vlastně z této práce, z této náplně toho knihovědného oddělení vycházejí i dva projekty, se kterými vás dnes chci tedy blíže seznámit. Tak, malý moment, spustím prezentaci. Tak, doufám, že všichni dobře vidíte. Vlastně půjde o dva projekty, knihovědu a švédskou knižní kořist. Nejdříve tedy se budeme věnovat knihovědě. Je to vlastně velký projekt, nad jehož vlastně realizací spojily své síly týmy ze tří institucí, jednak z knihovny Akademie věd, a pak to byl tým vlastně kolegů z Národní knihovny, kteří se zabývají ať rukopisy, nebo také přípravou bibliografie České národní, tedy v podobě knihopisu. A poslední institucí, která pracovala na tomto projektu, je oddělení pro studium rukopisu, které existuje v Masarykově ústavu. Možná už někteří z vás slyšeli o projektech typu NAKI, jsou to projekty, které financuje Ministerstvo kultury a které vlastně mají nějakým způsobem rozvíjet aplikované výstupy v těch kulturně historických institucích. A my jsme se právě rozhodli s kolegy z těchto dalších dvou institucí vytvořit určité výstupy, které vlastně mají takový širší dosah pro celý ten náš obor, který zkoumá vlastně starší českou knižní kulturu. Jak možná někteří z vás ví, tak vlastně knihověda nebo kodikologie je poměrně specifický a do jisté míry marginální obor, nesnad z hlediska významu, ale z hlediska vlastně oborového zastoupení, ať už lidí, kteří se vlastně knihám, těm starším knihám věnují. Ten obor je vlastně roztříštěný i z hlediska nějakého institucionálního zabezpečení. To znamená, že neexistuje třeba nějaké výzkumné centrum, které by združovalo české odborníky, kteří se tomu věnují. Vždycky jsou to určitý konkrétní lidé, ať už na univerzitách nebo v těch paměťových institucích a podobně. A s tím vlastně souvisí, nebo vychází z toho i skutečnost, že tento obor knihověda a kodikologie vlastně do dneška jim chyběla vlastně moderní oborová infrastruktura. Sice existovalo nebo vznikaly paralelně určité jako databázové projekty nebo databáze,
které ovšem vznikaly v těch jednotlivých institucích bez nějaké vnitřní provázanosti nebo prostě pod nějakým jedním zřetelem. Ty informační zdroje k dějinám české knižní kultury navíc jsou poměrně nedostatečné. Vlastně celá řada těch databází byla až do nedávné doby celkem neúplná nebo nedostatečně přístupná. A další problém, který vlastně nás kolegy jakoby v úvozovkách pálil a který jsme chtěli vyřešit tímto projektem, je skutečnost, že vlastně kodikologie a knihověda jsou do jisté míry stále jako vnímány jako dva samostatné obory, ačkoliv předmětem obou těchto oborů je kniha. Je jedno, jestli rukopisná nebo tištěná. A my jsme prostřednictvím tohoto projektu chtěli trochu propojit, aspoň trochu propojit ten pohled, sjednotit pohled na výzkum rukopisné a tištěné knihy. Co se nám vlastně podařilo, to vám chci představit v té dnešní přednášce. Ten projekt samý má o něco víc výstupů, než o kterých já tady budu dnes mluvit, ale chci mluvit především o tom hlavním výstupu, a to je vlastně nový webový portál, nové webové rozhraní, kde jsme se pokusili vlastně integrovat různé zdroje informací k dějinám té české knižní kultury. Tady na začátek, než vám ukážu celý ten portál i jeho tedy ty dílčí části a představím vám, co vlastně obsahují, tak protože je to obrovské množství dat různého typu, tak jsem si připravila takový přehledný grafík, aby bylo jasné vlastně, jaká je filozofie celého toho webového portálu a toho našeho přístupu vlastně k těm datům. A jádro celého toho portálu tvoří vlastně bibliografické databáze. My jsme vlastně v průběhu toho projektu združili několik základních bibliografických databází, já o tom později budu mluvit podrobněji, ale to je to obrovské vlastně jádro, základní jádro celého toho portálu. Protože vlastně z těchto databází, z těch aktualizovaných dat vychází hned další část toho portálu a to je mapa tiskařské produkce, kterou jsme tedy v rámci tohoto projektu vytvořili. A pak jsme vlastně do toho portálu zapojili i takové výkladové texty v podobě encyklopedie knihy elektronické a takovou třešničkou na dortu, vlastně takovou jakoby další věcí, co v tom portálu lze nalézt, jsou aktuality, kde vlastně informujeme o aktuálně vydávaných časopisech z oboru, o knihách, konferencích nebo workshopech, které se vlastně konají. Takže by vlastně měli, jaksi ten celý ten portál by měl i stmelovat vlastně pracovníky nebo studenty a lidi, kteří se zajímají o starší českou knižní kulturu, a ten portál by měl být nejen takovým statickým přenašečem těch informací, ale vlastně by měl opravdu informovat i o tom, co se aktuálně v oboru děje. Tak to vypadá ten webový portál, který sice funguje nebo fungoval v polopracovní verzi už poslední 2 roky, nicméně ten projekt vlastně na sklonku minulého roku skončil a toto je ta výsledná podoba toho webového portálu knihověda.cz. Ty 3 kostky jsou ony 3 základní součásti, o kterých jsem mluvila. Jsou to databáze, encyklopedie a mapa. A ty 3 části vlastně fungují jednak samostatně, ale pak jsou také vnitřně provázány především vnitřními odkazy. V některých případech vám to ještě později ukážu. Tady možná chci ještě upozornit, protože je to nejnovější print screen té stránky, tady vlevo vlastně dole je zrovna aktualita, která upozorňuje na knihu, kterou jsme v rámci toho projektu vydali teď těsně před Vánoci. Je to velmi výpravná kniha, která jako první, je to první kniha
o české knižní kultuře ve středověku. Je to opravdu reprezentativní kniha, která obsahuje kromě tedy odborných textů i téměř snad 300 stran ilustrací těch krásných středověkých rukopisů. Tak to je jen tak pro zajímavost. Ale my teda se dnes budeme věnovat především tedy tomu webovému portálu. Ještě jednou shrnu, co všechno vlastně ten webový portál přináší, dřív ještě než se budu věnovat těm jednotlivým částem. Můžete na něm vlastně najít údaje o všech vydáních, všech knih, které vyšly na českém území od počátku knihtisku až do roku 1800. To je více jak 40 tisíc vydání. Dále tam získáte údaje o zpracované bohemikální rukopisné produkci z tohoto období, nebo tedy od středověku až do 18. století. A pak tento portál obsahuje zhruba 15 tisíc záznamů odborné literatury, a to jak k rukopisům, tak k tištěné knize. Kromě toho tedy ten portál obsahuje také téměř 3 tisíce encyklopedických hesel k dějinám české knihy. A pak tedy lze pracovat na tom webovém portálu i vlastně s mapou, kterou jsme koncipovali nejen jako vizualizační nástroj pro zobrazení vlastně české tiskařské produkce, ale vlastně funguje i jako výzkumný vědecký nástroj, jak vám ještě později tedy ukážu. Trochu víc se tedy teď zmíním o té databázové části. My jsme vlastně v rámci tohoto projektu integrovali celkem pět databází. Jednak je to knihopis českých a slovenských tisků, o kterém jste asi už slyšeli, to je asi naše nejznámější česká národní retrospektivní bibliografie, která je připravovaná v Národní knihovně, nebo pracuje se na ní už téměř nebo více jak 100 let. Jsou to vlastně všechna vydání, tato bibliografie eviduje tedy vydání jazykově českých knih. Paralelně k ní vznikala od 50. let minulého století také bibliografie cizojazyčných bohemik do roku 1800. Ta je připravována tady na mém pracovišti v knihovně Akademie věd. Je o něco mladší, takže i to její zpřístupnění a zpracování bylo o něco víc pozadu, než tady byl knihopis českých a slovenských tisků. Do začátku vlastně toho našeho projektu tak jsme neměli vlastně zpřístupněná data k tiskařské produkci pro 16. a 17. století, byly vlastně dostupné jen lístkové kartotéky. Zároveň tedy jsme do těch databází zapojili také databázy rukopisů a pak dvě pomocné vlastně databáze pro rukopisy a tištěnou literaturu. Na počátku vlastně tohoto ambiciozního plánu byl dost tristní stav těchto bibliografií. Vlastně vznikaly celkem ve třech institucích, ve dvou různých systémech, především v Alefu a v Kláviu, a vlastně i z hlediska toho historického, té historické danosti, vlastně se i přistupovalo ke zpracování těch bibliografií různým přístupem. Samozřejmě specifický přístup potřebují rukopisy, ale i vlastně ty dvě části Národní retrospektivní bibliografie, které vlastně vznikly na základě, jako to rozdělení vzniklo na základě jazykového hlediska, tak vlastně i tam ten přístup byl vlastně poměrně odlišný a právě ty fungovaly v těch různých systémech. My jsme se rozhodli vlastně, aniž bychom úplně věděli, do čeho jdeme, že vlastně chceme tyto databáze nějakým způsobem propojit tak, aby byly pro uživatele vlastně jednak kompletní a jednak byly přístupné na jednom místě, tak aby vlastně uživatel získal na jeden dotaz odpověď
co všechno prostě vyšlo od jednoho autora bez ohledu na jazyk, bez ohledu na typ média, to znamená, ať už jde o rukopis nebo tisk a také vlastně odbornou literaturu, která vlastně o tom člověku nebo o tom fenoménu existuje. Za tím vším vlastně je obrovská ta pětiletá práce řady kolegů z těch tří institucí, kde vlastně nám rukama prošlo těch více jak 50 tisíc záznamů, které buď to byly korigovány, doplňovány, nebo byly vlastně několik tisíc záznamů, bylo vlastně doplňováno i zcela jakoby nově. Byla to opravdu obřímý práce, která se ale myslím, že podařila. Ten výsledek můžete vidět tady na této obrazovce. Je to vlastně společné vyhledávací rozhraní. My jsme vlastně ty databáze, ty dál fungují v těch svých systémech, v těch různých institucích, ale my jsme je jednak propojili z hlediska tedy vnějšku, nebo integrovali do společného vyhledávacího rozhraní ve formátu Viewfind, který asi znáte už i z knižních katalogů některých knihoven, používá jej Moravská zemská knihovna nebo i knihovna Akademie věd, takže ten systém jsme použili také vlastně, ale zároveň, takže ty databáze se tváří jakoby jedna databáze, nicméně jsme ponechali možnost pro uživatele, specialisty, aby mohli si prohlížet případně i jenom některé dílčí databáze. Nahoře vidíte vlastně tu možnost zaškrtávat si různé databáze. A vlastně vpravo je takové facety jsou vyhledávací, které vlastně už třídí ty záznamy podle určitých kritérií. My jsme totiž ty databáze se snažili propojit i vnitřně tím způsobem, že jsme vlastně, nejen, že jsme je tedy kompletovali, ale vlastně jsme přijali autoritní názvy pro autorská záhlaví, což vlastně před začátkem toho projektu měl pouze knihopis. A zároveň jsme se rozhodli vlastně vytvořit takový heslář pro žánrová a tematická hesla. A ty jsme vložili do všech těch 50 tisíc záznamů, tak aby vlastně celá ta produkce knižní jako dobová do 18. století byla jaksi víc připravená k nějakým výzkumům a k nějakému zhodnocení. Takže vlastně tato bibliografická sdružená databáze skutečně dává do jisté míry přehled například na jednoduchý dotaz, přehled třeba o astrologii, astronomii a podobně, nebo o poezii. Tolik asi k databázím. Nyní přistoupím vlastně k druhé části toho portálu, který vychází z těch databází, a to je mapa tiskařské produkce Čech a Moravy. My jsme se vlastně, jak už jsem zmínila na začátku, tak jsme se pokusili tu mapu koncipovat nejen jako vizualizační nástroj, ale snažili jsme se vlastně ji vytvořit tak, jak by mohla fungovat i jakoby nástroj pro vědeckou práci. Původně jsme se mysleli, že se nějakým způsobem inspirujeme v zahraničí, kde vlastně nějaké jakoby mapy už jakoby vznikají, především pro prvotisky, pro evropskou produkci prvotisků. Nicméně jsme poté zjistili, že vlastně tyto mapy jsou skutečně spíše ty vizualizační nástroje, které maximálně umožňují proklik do těch původních databází. A my jsme se tedy pokusili vytvořit něco úplně jako nového. Byla to poměrně složitá jakoby práce, tak aby vlastně ta mapa nepřestala být nějakým způsobem atraktivní a intuitivně přístupná těm uživatelům. Výsledek je takovýto. Vlastně ta mapa se skládá z takových jako tří samostatných částí, z vlastní mapy, z časové osy a z vyhledávacího rozhraní.
A vlastně všechny tyto tři části jsou interaktivní, takže reagují vlastně na jakýkoliv podnět, ať už pracujete v mapě, v tom vyhledávacím panelu nebo v časové ose, tak ty další dva celky vlastně na ty dotazy reagují. S časovou osou si můžete různě ji roztahovat, zkracovat, pracovat přímo s tou osou, tam se zobrazují vlastně graficky výsledky těch rešerší. V mapě samozřejmě můžete proklikávat na různá města, kde se vám objevují počty vydání pro tu danou lokalitu, kterou si můžete právě omezit časově nebo omezit prostřednictvím toho panelu vpravo, který je vlastně tím hlavním prvkem, proč je ta mapa i výzkumným nástrojem. Já se vám to pokusím přiblížit tady na tomto slajdu, kdy vlastně můžete nejen zadávat jeden dotaz, ale vy vlastně můžete různé parametry z dějin té tiskarské produkce i srovnávat. To znamená, když chcete srovnávat, tady jsem vybrala příklad, například jazykovou skladbu celé tiskarské produkce, nebo pro jedno město, nebo pro jednoho tiskaře, tak vy vlastně si zvolíte ty různě barevné pole, tam si zadáte ten dotaz, tady je zrovna srovnání tedy němčiny, češtiny a latiny, což byly tři hlavní jazyky, ve kterých se u nás tisklo v průběhu těch tří století. A vlastně dole se vám zobrazí v časové ose struktura té tiskarské produkce podle nebo jazyková skladba tiskarské produkce a v mapě se vám zobrazí města, ve kterých se vlastně těmi jazyky tisklo. A takhle vlastně lze v té mapě srovnávat opravdu různé parametry, žánry, jazyky, témata. Můžete srovnávat strukturu tiskarské produkce Prahy, Brna, Olomouce, prostě dalších měst. Ta mapa je skutečně velmi, velmi tak jako koncipovaná, že lze srovnávat v podstatě cokoliv z těch hlavních parametrů. Takže i když se klade ta mapa určité nároky na to uživatelské pochopení a tu práci vlastně s tou mapou, tak si myslíme, že vlastně, nebo co jsme měli možnost vidět nějaké jiné mapy, tak je do jisté míry vlastně výjimečná i v tom evropském kontextu. Zároveň tady vám chci ukázat, jak vlastně ty části toho webového rozhraní jsou provázány. Tak například v mapě, když si projedete myší na ty konkrétní lokality, tak si můžete přímo z toho jména toho města prokliknout do encyklopedie knihy, o které budu mluvit v zápětí, kde získáte základní informaci o dějinách knihtisku v té konkrétní lokalitě. A zároveň si vlastně z té mapy můžete odkliknout i do bibliografické databáze, o které jsem mluvila, pokud vás nezajímá jen souhrnný počet těch vydání, ale chcete vidět, jaké konkrétní knihy tedy v tom městě byly vydány. No a jako poslední část, tedy vám představím encyklopedii knihy. To je skutečně poměrně olbřímý věc. Vlastně použili jsme systém Wikimedie, kde vlastně znáte ji z internetu, která je velmi používaná, takže vlastně v tom stejném systému funguje i naše online encyklopedie. A my jsme ve spolupráci s docentem Petrem Vojtem vlastně převzali všechna jeho hesla k tištěné knize. Možná znáte tu jeho olbřímý velkou encyklopedii knihy, takže všechny vlastně ty encyklopedická hesla najdete i v této elektronické podobě, s tím, že vlastně práce s tou encyklopedií je ale mnohem jednodušší než s tou tištěnou knihou. Jednak jsou tam připojeny už přímo ty obrázky, ale můžete i proklikávat vnitřně vlastně do jiných hesel. Ale my jsme tu encyklopedii Petra Vojta vlastně rozšířili také o nová hesla, která se věnují rukopisné knize
A to jednak jsou hesla k nějakým určitým jevům, ale tak nebo k určitým památkám knižním, těm nejznámějším, ale pak jsou to také hesla vývojová, která vlastně podávají výklad o nějakém kodekologickém fenoménu. Celá ta encyklopedie knihy je tedy skutečně obrovská, obsahuje zhruba 2400 hesel k tištěné knize, 400 hesel ke knize rukopisné a velké množství obrazového materiálu. Samozřejmě k té tištěné knize jsou to stejné obrázky, jako ke, k té knize již publikované tiskem. Nicméně velkou část těch obrázků, téměř polovinu, tvoří právě nové obrázky k rukopisům, které byly vlastně získány po celém světě a dost často jsou to obrázky nebo skény vlastně rukopisů, které ani v českém prostředí dosud nebyly ani vůbec přístupné, takže to je skutečně asi unikátní. Na závěr tedy ještě bych chtěla shrnout, co tedy ten portál knihovida.cz a doufám, že vlastně jej budete třeba používat i vy při vaší budoucí práci, pokud byste, nebo profilaci studijní nebo profesní, pokud byste se chtěli věnovat rukopisům nebo starým tiskům, tak určitě tento portál pro vás může být užitečný, protože je skutečně takovým, doufáme, že bude takovou novou vědeckou platformou, která zpřístupňuje data a informace ke starší české knižní kultuře. My jsme se snažili o to, aby vlastně to obrovské množství dat, které přináší, tak zůstalo nějakým způsobem stále vstřícným k těm uživatelům, tak aby vlastně nemuseli ty data hledat v různých institucích a v různých systémech. No ale zároveň jsme tak trošku ambiciózně pomýšleli i na to, že bychom tím portálem chtěli trošku přinést nové impulzy do toho výzkumu starší české knižní kultury. To znamená propojit výzkum rukopisné a tištěné knihy nebo se pokusit o některé přístupy známé z oboru Digital Humanities, což v našem oboru historiků vlastně není ještě úplně běžné. Takže doufám, že na tento webový portál se přinejmenším podíváte a snad ho třeba i v budoucnu budete používat. Tak tolik asi k tomu prvnímu projektu. A druhý projekt je možná trošku atraktivnější a pro mě je to taková srdeční záležitost. Je to projekt, který je věnován švédské knižní kořisti z českých zemí. Tento projekt, na rozdíl od toho předchozího projektu, kde skutečně na něm pracovalo více jak 20 lidí z různých institucí a je to jako obrovská věc, tak tento projekt je takový vlastně pouze můj, vychází z mých starších výzkumů základního typu. Nicméně v těch posledních několika letech jsem ji rozšířila tak, aby, nebo pokusila jsem se propojit i ten základní aplikovaný výzkum a zkouším si vlastně na tomto projektu vyzkoušet, jak dobře nebo hůř jde vlastně propojit tento typ výzkumu základní a aplikovaný. Ve stručnosti asi na začátek, i když asi švédská kořist není pro nikoho úplně neznámým pojmem, tak jenom tak shrnu, vlastně na sklonku 30leté války bylo tedy z českých zemí odvezeno do Švédska jako válečná kořist více než 25 000 knih. Byly to především knižní sbírky z těchto tří měst, z Prahy, z Olomouce a z Mikulova. V podstatě největší část z nich tvořilo několik velkých knihoven. Byla to známá Rožmberská knihovna, která byla do Prahy odvezena z jižních Čech teprve rok předtím, než do Prahy dorazili Švédové. Pak to byla, tato Rožmberská knihovna měla téměř 10 000 svazků. Dalším takovým velkým celkem byla Dietrichštejnská knihovna v Mikulově, která obsahovala téměř 8 000 svazků.
a z Olomouce pak byly odvezeny především církevní knihovny. Tam přesný počet úplně neznáme, ale podle těch posledních výzkumů se zdá, že mohlo jít také zhruba o 8-9 tisíc svazků. My dnes nejsme schopni úplně říct, jak velké procento vlastně knih, o jak velké procento knih nacházejících se v té době v českých zemích se jednalo. Ta evidence v knih pro tuto dobu je velmi sporadická. A nicméně určitě šlo o ty největší knihovny, které se v té době v českých zemích nacházely. Ty knihovny české poté, co dorazily do Stockholmu, tak měly poměrně ještě dramatické osudy. Vlastně část těchto knih byla rozptýlená hned v následujících letech po tom příjezdu do Stockholmu. Královna Kristýna rozdala vlastně stovky, na školy tisíce knih a vlastně jednak církevním a vzdělávacím institucím ve Švédsku. Některé knihy také věnovala soukromým osobám a část knih si také odvezla po své abdikaci v roce 1654 do Říma, kde tyto knihy tvořily její soukromou knihovnu a později se staly součástí Vatikánské knihovny v Římě. Nicméně dříve se uvádělo, že vlastně toto byl důvod, proč tyto knihy dnes už z větší části neexistují, nicméně skutečně se jednalo z toho obrovského množství, těch zhruba 25 tisíci knih, ta královna Kristýna rozdala pouze menší část. Těm církevním vzdělávacím institucím ty dary, tam se jednalo skutečně jen o několik desítek či stovek knih. Největší dar, tedy výjimečný dar, obdržela kapitula ve Strängnäs, ale to je zase vlastně lokalita, kde ty knihy se dodnes dochovaly v téměř, ne úplně téměř, ale z části intaktní podobě. Naprostá většina těch knih, které byly z českých zemí odvezeny do Švédska, tak zůstaly skutečně součástí dvorské knihovny ve Stockholmu. Tuto dvorskou knihovnu ovšem v roce 1697 postihl velký rozsáhlý požár, při kterém byla zničena 3/4 knih té dvorské královské knihovny. A já se domnívám, že to je ten důvod, proč vlastně i většina knih z českých zemí se do dnešních dnů skutečně nedochovala. Tady na mapě můžete vidět a místa, lokality, kde se dnes ty knihy z českých zemí nacházejí. Ten výzkum je už v takové poměrně finální fázi, takže budou přibývat už pouze jednotlivá města, především ve Švédsku. A bude se jednat tedy zhruba o 30 institucí, kde se tedy lze s knihami z českých zemí setkat. Podle těch mých výzkumů, ať už dříve na základě nějakého komplexního průzkumu Rožmberské knihovny nebo části Dittrichštejnské knihovny, jsem vlastně už před lety došla k závěru, že se z těch původních knihoven dochovalo jen asi 20% z toho původního objemu. A ten současný výzkum tomu dává skutečně za pravdu. A skutečně tím hlavním důvodem je především ten požár ve Stockholmu na konci 17. století. Já jsem se vlastně před zhruba 3-4 lety rozhodla, že vlastně chci zmapovat všechny dochované exempláře ze švédské knižní kořisti, protože vlastně tento fenomén, ačkoliv je historicky jako vnímán jako důležitý kulturní, jako velká kulturní újma českému národu, tak ku podivu vlastně se nikdo zatím tomuto tématu nevěnoval.
Samozřejmě čeští badatelé sporadicky vyjížděli do Švédska a dalších zemí, aby hledali tedy ty dochované exempláře, především rukopisy. Známý je samozřejmě například Bera Dudík a Dobrovský a další. Nicméně dříve skutečně byl kladen důraz především na rukopisy, které byly vnímány jako důležitý informační zdroj pro české dějiny, ale ten nějaký komplexní průzkum zatím nebyl vlastně proveden. A mým cílem je tedy to, abych nejen zaevidovala všechny dochované exempláře, ke kterým tedy se lze vůbec jakoby dostat a zjistit o nich, že existují, ale vlastně se snažím i tyto exempláře fyzicky prozkoumat, což je tedy záležitost už mnohem komplikovanější. Ty výzkumy, cesty do Švédska a dalších zemí jsou samozřejmě náročné z hlediska pokrytí finančního, získat projekty je vlastně nebo finanční podporu na takovéto výzkumy není úplně jednoduché, nicméně se zatím poměrně toto daří, a protože se před asi 3 lety objevila i možnost získat nějaké peníze na nějaké aplikované výstupy, tak jsem se rozhodla, že vlastně tento kulturně historický fenomén zpracuji nejen jako budoucnu knihu, monografii, ale že vlastně vytvořím webový portál, kde budu zpřístupňovat veřejnosti vlastně průběžně výsledky těch výzkumů, protože bych ráda, aby vlastně byly ty výsledky, které jsou, myslím, že pro českou knižní kulturu velmi důležité, aby byly přístupné i dalším vědcům, kteří by chtěli například zpracovávat dějiny těch dílčích českých knihoven a podobně. A zároveň je to pro mě taková mikrolaboratoř, kde si zkouším vlastně i nějaké popularizační výstupy nebo víc jak si směřovat i na tu širší veřejnost a informovat ji o vlastně historickém bádání. A je skutečně pravda, že prostřednictvím toho webového portálu se to asi daří víc, než pokud člověk publikuje pouze odborné studie nebo knihy. Takhle vypadá vlastně ten webový portál ke švédské knižní kořisti. Do nedávné doby vlastně obsahoval pouze 4 takové vstupy. Teď už jich máme vlastně 6. A vlastně obsahuje, tento webový portál obsahuje nejen data o těch dochovaných exemplářích, ale snažím se na něm i zpřístupňovat některé informační zdroje, které buď jsou špatně přístupné jazykově, to znamená, že byly třeba publikovány ve švédštině, anebo prostě nebyly přístupné vůbec. Já se teď ještě o několika později se zmíním, ale asi nejdřív vám chci ukázat tu nejdůležitější část toho portálu, a to je vlastně databáze těch dochovaných knih. A při spuštění portálu před 2 lety ta databáze měla nějakých 700 záznamů, ale teď už obsahuje téměř 2500 titulů. Bohužel ale jen z části z nich jde o knihy, které jsem skutečně měla v ruce. To je asi tak třetina nebo polovina těch knih. Vzhledem i k té koronavirové krizi a tak cestování vlastně teď není možné, takže v těch výzkumech není úplně možné pokračovat a navíc je to časově velmi náročná záležitost, takže ty popisy vlastně těch dochovaných exemplářů se tam budou plnit pomaleji. To znamená, můžete tam v současné době najít záznamy velmi stručné, které jen bibliograficky podchycují nějaký exemplář a neobsahuje vlastně ten záznam údaje o těch původních vlastnících, o vazbě a vlastně to, co já na těch exemplářích při těch výzkumech sleduji vlastně jako primárně. Primárně mi nejde o nějaký podrobnější bibliografický záznam, mám tam vždy odkaz na dostupné bibliografie, ale
opravdu se zaměřuji na ten popis té knihy, komu patřila a jakou vlastně cestou prošla během těch posledních 3 století. Druhou součástí toho portálu je mapa míst, kde se nacházejí ty exempláře. Ta mapa je také taková více vrstevnatá, není to jen prostá vizualizace, i když není tak komplikovaná jako mapa v knihovědě, o které jsem mluvila předtím. Tato mapa při najetí vlastně na to konkrétní místo můžete okamžitě získat informaci jak o struktuře těch knih z českých zemí, které se v té dané lokalitě nacházejí. Takže okamžitě víte, kolik knih je tam z Rožmberské knihovny, z Dietrichštinské knihovny, z různých těch církevních knihoven. Zároveň vlastně si můžete i z toho odkliknout, z té kartičky si můžete rovnou odkliknout, pokud by vás zajímalo ještě víc o té konkrétní lokalitě, o té knihovně, tak můžete získat takovouto informaci, kde jsem se pokusila charakterizovat, kdy a z jakých okolností se tam ty knihy dostaly. A také se tam snažím nějakým způsobem vysvětlit, do jaké míry se vlastně dá v těch institucích ty původní, ty české exempláře dohledat, protože vlastně ty starší provenienční záznamy v knihovnách jsou vlastně různé. Tak jako je to stejná situace jako u nás v České republice, v Německu, v Itálii, tak i ve Švédsku, byť v posledních letech je na to kladen mnohem víc jako důraz, že se třeba do elektronických katalogů podchycují i ty původní vlastníci, tak stále to není vůbec pravidlem. A já skutečně při těch výzkumech pracuji s obrovským a různorodým materiálem od tištěných katalogů, elektronických katalogů, nějakých pracovních lístkových katalogů, které jsou v některých švédských institucích vlastně už třeba 100 let, 50 let nějakým způsobem zpracované. Tak pracuji vlastně i třeba s pozůstalostí jednoho švédského historika a knihovníka, který skutečně pracoval s těmi knihami ve Švédsku na regále a zanechal po sobě takový lístkový katalog, kde ty knihy jsou zapsané, je tam více jak 500 knih z českých zemí, ale je to 100 let vlastně starý materiál, takže je velmi obtížné, ale zároveň velmi dobrodružné jako dohledávat ty původní exempláře, kde dnes jsou, a skutečně se to daří. Jako musím říct, že z 90% jako se ty knihy dají najít. Zároveň jsem tady do toho portálu zapojila také takovou popularizační věc, to je text spojený s mapou, takovou spíše jakoby skutečně jenom vizualizační mapou, kudy ty knihy z českých zemí putovaly Evropou. Protože, jak jsem se zmínila na začátku, část z nich neskončila svoji cestu ve Stockholmu, ale putovaly vlastně dál po celé Evropě. Nejen do Říma s královnou Kristýnou. Část knih se například dostala také do Kodaně v 18. století, poté, co kapitulní knihovna ve Strängnäs prodávala část knih z té české kořisti ve veřejné aukci, tak některé vzácné prvotisky zejména koupili dánští sběratelé a velká sbírka nebo větší sbírka těchto knih se dnes nachází v Kodani. Stejně tak další větší sbírka se nachází například v Leidenu, kam se zase dostala prostřednictvím knihovníka královny Kristýny Izáka Vosia, který část knih z českých zemí dostal, část zřejmě si přisvojil ne úplně legálním způsobem. Takže ty hlavní trasy těchto knih jsou popsány na tomto webovém portálu. Jsou tam připojeny také nějaké obrazové dokumenty, tak aby to bylo čtenářsky zajímavější a atraktivnější.
To, z čeho mám také velkou radost, co se podařilo v průběhu toho projektu, tak se podařilo ve Švédsku zdigitalizovat všechny původní katalogy těch českých knihoven, které byly v tom 17. století odvezeny do Švédska v rámci jako součást vlastně těch původních knihoven. Některé z nich vlastně nebyly dosud vůbec přístupné v českých zemích, to je především katalog knihovny Jakuba Konráda Pretoria. To byla knihovna, která se stala součástí Ditrištinské knihovny. To jsou, tady je vidět pouze jeden svazek, ale jsou to celkem tři zdigitalizované svazky. Katalog Ditrištinské knihovny a Rožmberské knihovny tu sice koloval někdy od 60. let 20. století, ale v takových opravdu nevzhledných a špatně čitelných fotokopiích, černobílých samozřejmě. Nutno teda říci, že jedna z těch kopií se nachází i v knihovně Akademie věd a ta vlastně stála, to byla katalog, který Rožmberské knihovny, a ten vlastně stál úplně u zrodu toho mého zájmu o tu švédskou kořist, protože to je opravdu čtyřsvazkový, velice jakoby mohutný katalog, který je svým obsahem naprosto výjimečný v celé střední Evropě. Na to, že vznikl na počátku 17. století, tak je naprosto jako úžasný. A já jsem se vlastně už někdy před téměř možná 20 lety začala zabývat tedy Rožmberskou knihovnou a vlastně kontinuálně jakoby tím výsledkem je vlastně až tenhle ten pokus o komplexní zpracování té švédské kořisti. Takže v rámci tohoto projektu se podařilo zdigitalizovat všechny tyhle ty původní katalogy ve Švédsku. Ty digitální kopie jsou součástí digitální knihovny Akademie věd a prostřednictvím tohoto portálu se k ním lze přes ten obrázek snadno dostat a prohlížet si jej nebo s ním nějak blíže dále pracovat. No a poslední věc, na kterou asi bych chtěla upozornit, která je novinkou na tom webovém portálu, tak je právě podstránka věnovaná té aukci, kterou jsem už zmínila. Šlo o aukci českých knih v kapitulní knihovně Vestrengnes. To je takové poměrně malé městečko, zhruba 100 kilometrů od Stockholmu, kam se dostalo zhruba 2000 knih z českých zemí jako osobní dar královny Kristýny. Já jsem se tou sbírkou zabývala o něco hlouběji, protože se ukázalo, že o těch darech královny Kristýny panují takové někdy si i proti nebo rozporující informace, například, že královna Kristýna darovala těmto institucím knihy, které ji nezajímaly nebo které pro ní nebyly atraktivní. A naopak se objevuje informace, že to byly knihy určené ke vzdělávání, protože při těchto institucích fungovala gymnázia, takže jim chtěla věnovat vlastně literaturu, kterou oni neměli v té době, tak aby tedy jako je chtěla je podpořit vlastně. No nicméně vlastně realita je mnohem složitější, jak to tak bývá, a v případě vlastně Strengness jsem došla k závěru, že šlo vlastně takový velmi osobní dar tehdejšímu biskupu, který měl v tom přísně luteránském Švédsku, měl takový nadkonfesijní pohled na náboženství a on skutečně věnovala knihy teologicky zaměřené, které pokrývaly celé to spektrum těch náboženských směrů tehdejší doby. Ten biskup vlastně ty české knihy veřejně vystavil v katedrále. Ta katedrála je z hlediska duchovních dějin Švédska velmi důležitá. Je to vlastně nejdůležitější místo, kde byly i korunováni švédští králové a podobně. Takže to mělo velký symbolický význam. No nicméně tohle byla taková spíše jako krátkodobá záležitost. Postupně ty knihy, tak jako i jinde, se staly takovou neúplně využívat nebo nevyužívaným historickým fondem,
A v 18. století se tedy kapitula rozhodla část té knihovny své prodat. A na těchto podstránkách vlastně získáte informaci o té aukci, ten aukční katalog, který k tomu vyšel, tak jsem vlastně také jako zpracovala podrobně a na té podstránce jsou různé grafy, které ukazují vlastně, co všechno z těch českých knih se tam tehdy prodalo, protože bohužel dochovala se jich velmi, velmi malá část. Tak, na závěr bych asi ještě řekla k celému tomu projektu ještě pár věcí. Jak už jsem řekla na začátku, vlastně mým cílem je tedy postupně nejen podchytit ty dochované exempláře, ale celý ten kulturně historický fenomén nějak zpracovat i monograficky. Takže vlastně doufám, že i ten webový portál vlastně je takovou výzvou a ukázkou nebo zkouškou, co všechno se vlastně dá i pro ten podporu toho základního výzkumu udělat tím, že vlastně paralelně vytváříme i nějaké aplikované výstupy, které jako směřují na tu širší veřejnost. Musím říct, že vlastně se mi potvrzuje, že skutečně toto je asi určitá jakoby cesta, byť je to poměrně náročné, jak se dělat ten samotný výzkum, to znamená jakoby dělat ten výzkum v terénu, zároveň nějakým způsobem ho prezentovat na webových stránkách a zároveň tedy psát striktně vědecké publikace. Nicméně díky třeba kolegům v knihovně Akademie věd, kteří právě jsou velmi, nebo jedna kolegyně je velmi šikovná na ty mapové aplikace, tak se zatím tahle ta věc daří. Nicméně neplánuji, že by tedy v těch příštích letech se ten portál nějak významně už měnil. Tohle je asi už taková jakoby definitivní podoba. Budou pouze přibývat ty záznamy po té, co bude možné zase opět vycestovat a hledat tedy dochované exempláře. A doufám, že v době 2-3 let vznikne i tedy ta závěrečná monografie, která to celé jako zhodnotí. Takže to je asi všechno k těmto projektům. Já teď vyskočím a jsem otevřená všem dotazům, které mi možná budete chtít položit. Tak já vám moc děkuju za zajímavou přednášku. Určitě to bylo velmi podnětné a projekty jsou zajímavé a určitě hodně záslužné. A je tady poměrně dost dotazů, takže já začnu postupně vybírat. Tak. Například je tu dotaz, který už byl částečně zodpovězen, ale já ho stejně přečtu, protože možná byste to třeba mohla trošku víc rozvést. Jestli vám byl při vývoji projektu, a tím je myšlená knihověda, protože to bylo položeno ze začátku přednášky, ale asi to můžeme vztáhnout i na oba projekty. Jestli vám byl inspirací nějaký projekt ze zahraničí, vy jste teda říkala, že částečně ano. Ale jestli byste třeba nemohla jmenovat nějaké konkrétní další zajímavé projekty, které vás třeba inspirovaly nebo které byste mohla doporučit? No, právě, že tu inspiraci jsme úplně ze zahraničí nenačerpali. Vznikalo to vlastně poměrně jakoby živelně, takže vlastně jsme nejdříve chtěli propojit, protože to moje pracoviště, knihovědné oddělení, které jsem vlastně i dlouhé roky jako vedla, tak primárně jsme se chtěli vlastně propojit s tím knihopisem a vytvořit tedy vlastně společnou databázi plus nějaké další zdroje. A zároveň vlastně jsme zjistili, že kolegové, kteří se zabývají rukopisy, připravují do toho projektu nebo do toho programu NAKI vlastně ne úplně něco podobného, ale oni primárně zamýšleli tu encyklopedii. A protože vlastně se nám zdálo jakoby výborný nápad to celé jakoby propojit, udělat z toho vlastně jako jeden velký systém a jeden velký projekt, tak to spíš vznikalo takovou jakoby přirozenou cestou, že jsme vycházeli z toho, co ty instituce mají k dispozici a co bude účelné jakoby propojit. Úplně takovýhle jakoby projekt v zahraničí
který by sdružoval různé typy dat, jako úplně neexistuje, aspoň o něm nevím. Jsou prostě takové speciálnější věci, jako je USTC, Universal Short Title Catalog, který je vlastně nadnárodní a který jakoby, ale je to čistě zase jenom bibliografie, kde vlastně se združují ty národní retrospektivní bibliografie pro 16. a 17. století z různých zemí a jsou propojeny vlastně do jednoho bibliografického rozhraní. Oni se tam pokouší taky trošku jakoby dostat nějaké další vizualizační prvky, takže tam teď mají jako takovou jakoby grafickou časovou analýzu, ale ta je opravdu jenom vizualizační, nemůžete s ní nějak jakoby pracovat. Jo, takže vlastně a takovýchhle jakoby spíš těch bibliografických jakoby projektů je víc, je třeba na prvotisky, ale zase je to databáze s takovou mapou, ta je trošku jakoby zajímavá v tom, že tedy sice obsahuje ty jednoduchá data, ale zároveň se snaží tam dávat ještě nějaké vrstvy, třeba, že se vám tam zobrazí rozložení univerzit v Evropě, což vlastně v dobách toho knihtisku v 15. století, v těch počátcích spolu dost často souviselo, takže oni pracují trošku jiným způsobem, že tedy vlastně tam dávají zase jiná data nebo jiné typy dat do té mapy. Ale to je skoro asi tak jako všechno, co tak v zahraničí je. Samozřejmě u nás třeba určitě takovou, nemůžu říct inspirací, ale takovým paralelním projektem je projekt Provenio, který běží v Národním muzeu, v knihovně Národního muzea, kde se zase zabývají vlastně provenienčními zápisy v knihách jednak z jejich fondů, ale nově teď se rozšířili tu působnost i na Národní knihovnu a na další instituce, také tam třeba mají mapu, ale zase je to spíš taková vizualizační mapa, takže úplně vlastně jsme neinspirovali jsme se úplně jakoby v zahraničí, spíš ty trendy, které v zahraničí jakoby jsou, tak ty byly inspirační, ale že bychom úplně konkrétně jakoby si řekli, tak takhle to dělají The Wolf and Beetle nebo prostě někde v Německu, tak my začneme taky, tak to úplně ne. Takže jsme vlastně na to trošku i hrdí, že jsme se pokusili úplně o něco nového, včetně té mapy, která je asi taková jakoby hodně jako inovativní. A u kořisti tam naopak vlastně po té, co jsem to spustila, tak se mi ozvali kolegové třeba z Polska, protože ta švédská kořist se netýká jenom českých zemí, ale Švédové tedy pobrali i poměrně velké knihovny v Polsku a také v Litvě, ale nebyly to tak rozsáhlé soubory jako u nás, ale přesto jsou to velké jezuitské knihovny hlavně, takže oni vlastně jako zajásali, že něco takového už někdo vymyslel a chtějí se tak nějak jakoby buď připojit nebo vytvořit nějaký možná buď i evropský projekt nebo spolupráci, takže by spíš asi se inspirovali oni u nás, což teda jako je takové moc pěkné, ale bohužel právě kvůli těm nemožnostem cestování jsme se vlastně dosud ani nesetkali, už to přes rok jako plánujeme, takže teď budeme mít nějakou aspoň online konferenci, kde se snad i budeme trošku domlouvat na té další spolupráci. Takže asi to, tak. No to víte, to je určitě super. Dobře, pak je tady několik dotazů, které se týkají personálního zajištění těch vašich projektů. Studenty zajímá, kolik lidí je vůbec potřeba na to, aby něco takového vzniklo, jestli je to pro kolik lidí je to třeba práce na plný úvazek, dejme tomu, nebo jestli to vůbec je pro někoho práce na plný úvazek a tak. Tak řekněte nám něco o svém týmu. Tak jak už jsem tam zmínila, tak u té švédské kořisti to je vlastně prostě, je to takové jako hloupé říct, ale to je vlastně moje práce, jakoby. Tam skutečně vlastně nikdo na tom se mnou nespolupracuje, kromě kolegyně, která připravovala ty mapové aplikace, která je technicky jakoby založená a zdatná a umí tyhle ty věci jakoby jako dělat. Jinak skutečně jako ten výzkum provádím jenom já. A u té knihovědy
tak to je úplně o něčem jiném. Tam skutečně byly ty tři týmy. Dá se říct, kdybych to teď v hlavě rychle přepočítala na počet úvazků, který jsme z projektu platili, tak by to bylo, dejme tomu, takových 8 lidí, kdyby byli na celý úvazek na 5 let. Ale my jsme vlastně, nebo já jsem trošku využívala toho, že jako vedoucí vlastně knihovědného oddělení, kde vlastně ta příprava té bibliografie cizojazyčných bohemik je vlastně i náplní práce toho oddělení částečně, tak vlastně se na tom podíleli i další lidi, kteří nebyli třeba placeni z projektu. Z projektu jsme platili především externisty, především IT pracovníky, tvůrce té, nebo technický realizátor té mapy a podobně. Takže ale dohromady opravdu by to vydalo na takových 8-9 lidí na celý úvazek. A musím říct, že teda jako lidé v tom projektu, aspoň tedy v mém týmu, tak měli chudáci po těch 5 let opravdu normy na zpracování počtu záznamů na měsíc a bylo to takové jako krušné, zvlášť těch posledních jako třeba 2 letech, kdy už těch sil ubývalo a povinností jiných přibývalo. Ale na začátku musím říct, že ten projekt byl takový plný entuziasmu nejen z nás, co jsme ho jakoby vymysleli a dávali dohromady, ale opravdu i těch lidí, co prostě dávali jen ty data do těch databází, protože my jsme skutečně vnímali všichni, jak jakoby ty naše databáze jsou takové někde zastrčené, nejsou vidět, nejsou jakoby moc přitažlivé, vlastně historici o nás moc neví, takže jsme chtěli vytvořit něco, aby i ty databáze jakoby a ty zdroje byly víc vidět a byly přitažlivější. Takže to nadšení skutečně jako bylo na začátku obrovské a ty lidi pracovali jakoby naplno. Samozřejmě pak to bylo s čím dál tím jakoby těžší, protože jsme ještě v rámci toho projektu dělali výstavu velkou v Národní knihovně a vydali jsme vlastně 4 velké knihy a asi 10 nebo 12 studií jsme ještě museli vypublikovat, takže už to pak bylo jako hodně náročné. Ale je pravda, že se nám podařilo tak jako vybrat spolupracovníky poměrně šťastně, tak samozřejmě ne úplně vždycky všechno klaplo, ale docela se nám podařilo opravdu ty knihy, které vyšly, to byly hlavně kolegové z Národní knihovny, kteří ty knihy vydávali, tak to jsou naši největší odborníci a ty knihy vlastně zpracovávají středověkou knihu, dějiny středověké knihy české, prvotisky vlastně, vůbec tu počátky českého knihtisku. Kolegyně teď u nás ještě vydává knihu o barokních frontispisech, takže jako myslím, že jako bylo to trošku jako celkem ambiciózně pojaté, až jakoby příliš možná, ale v nějaké podobě se to podařilo dokončit, no. Takže asi tak. Tak děkuji za odpověď. Přibývá tady víc dotazů ke švédské knižní kořisti, tak já asi, abych to nemíchala, tak ještě než se dostanu ke kořisti, tak ještě přečtu nějaký dotaz, co se týká knihovědy. Například, jestli třeba máte v plánu realizaci nějakých projektů, který by přiblížil přechod od rukopisu k tištěným knihám, například pro žáky základních škol? No, úplně ne, takhle jsme úplně ještě nezamýšleli jakoby postoupit až k těm základním školám, protože myslím si, že to už jako chce určitýho specialistu, který dokáže ty jakoby vědecké výstupy přiblížit skutečně jakoby až na takovou tu dřeň jakoby těm školním dětem. Ten webový portál, hlavně ta encyklopedie, je třeba hodně cílená na studenty vysokých škol, částečně možná i na střední školy, tam by se určitě nějaké věci také jakoby dali využít v nějakých literárních seminářích a podobně, ale až tady na základní školy jsme nešli. My to vlastně hodně v našem oboru jakoby řešíme tu popularizaci, jakým způsobem vlastně přibližovat ty naše výzkumy. Ono je to hrozně jakoby složité, už jenom jakoby přiblížit to třeba veřejnosti, která není úplně jakoby z oboru. A zjišťujeme, že i
lidem jako z těch příbuzných oborů už takhle je to jakoby někdy jakoby problematické vlastně to zjednodušit tak, aby to pro ně bylo jakoby stravitelné a zajímavé. Takže bohužel asi na základní škole zatím nepomýšlíme. Něco málo děláme v rámci, a to už není úplně knihověda, ale děláme nějaké věci v rámci týdne vědy a techniky, což je takový popularizační týden v celé Akademii věd. A tam jsme měli asi před rokem a půl takový jako téma vlastně ten český knihtisk, takže a tam chodí opravdu základní školy a měli jsme tam různé dílny. Jedna kolegyně z Olomouce přivezla jako repliku k tiskarského lisu, takže si tam ty děti mohly tisknout jakoby nějaké věci a tak a byly tam nějaké přednášky. Takže možná tohle formou jako občas něco děláme, ale je to jakoby to už se opravdu jako zdatné lidi v té popularizaci, což úplně ještě zatím nejsme. Dobře, děkuji moc za odpověď. Ještě ke knihovědě. Když už jsme teda u té popularizace, tak jakým způsobem byl tento portál propagován směrem k veřejnosti a jestli máte zmapovaný zájem veřejnosti o tento portál, jestli máte přehled o tom, o jeho návštěvnosti, o tom, jestli se vůbec informace o tomto portálu dostala i mimo odborné kruhy, když to tak řeknu, a tak dále. Tak primárně v průběhu toho projektu, tak jsme ho popularizovali hlavně na takových různých seminářích a konferencích, které jsou věnovány třeba historickým fondům nebo prostě takovým třeba v Národním archivu každý rok je takový jakoby velmi široce otevřený, koncipovaný jako seminář o digitálních projektech vlastně v těch institucích, takže tam jsme v průběhu toho projektu jsme vystoupili asi všude, kde se jakoby dalo, tak aby se vůbec ten portál dostal do podvědomí, nemyslím teď úplně té odborné vědecké veřejnosti, ale těch především správců historických fondů, knihovníků, pracovníků muzeí a galerií, tak to skutečně těch přednášek bylo asi jako 10. Přímo pro veřejnost, jako v oblasti té knihovědy, to jsme zatím jakoby nějakou širší popularizační akci nedělali. Nicméně vlastně ten portál je oficiálně spuštěný teprve od prosince vlastně minulého roku, i když fungoval už předtím v pracovní verzi. A my jsme tedy vlastně ty Google Analytics nasadili teprve v listopadu. V listopadu jsme měli takovou závěrečnou konferenci v Praze, která bohužel nakonec byla takhle online. Původně jsme ještě v září doufali, že teda se tam setkají právě lidé z různých oborů a tak. A bude to vlastně takový diskuzní den vůbec o vývoji knihovědy do budoucna a tak. Nakonec tedy to bylo v takové online verzi, kde se ale stejně připojilo asi 60 jako lidí, takže tam určitě taky k nějakému jako rozšíření informací došlo. Bylo tam poměrně dost studentů z Hradce a tak jako z různých ještě univerzit. Ale ještě se vrátím k těm Google Analytics. My jsme teda překvapivě relativně nedávno, protože teď ještě vytváříme nějaké závěrečné zprávy a taková ta strašná administrativní činnost k projektům nás ještě částečně čeká, tak vlastně jsme zjistili, že ta návštěvnost je poměrně vysoká. Nás to až překvapilo, že vlastně denně se na ty stránky dostane téměř 400 lidí. Ono totiž poměrně je to asi dobře indexované, protože v Google při vyhledávání, a jsou to teda hlavně hesla jako z té encyklopedie, ta je nejčastěji navštěvovaná samozřejmě, tak to je úplně jako logické, tak samozřejmě jako většina lidí na to klikne a zase brzy odejde, ale jako delší časový úsek tam samozřejmě zůstává menší část tady těch z tohoto počtu. Ale i tak nás teda překvapilo, že to má poměrně velkou návštěvnost ty stránky. Samozřejmě úplně nevíme, jakoby, o jaké lidi jde a k čemu ji jakoby používají, to je jasný. Ale určitě, jakoby, myslím si, že samozřejmě máme Facebook, kde máme asi 300, přes 300 jakoby a sdílení a tak, takže jako zatím úplně takovou širší,
na takovou širší veřejnost možná ještě cílili takové dílčí nějaké výstupy v médiích. To měl kolega z projektu, když se spouštěla encyklopedie asi před 2 lety jako dílčí výstup, tak nás oslovili z Českého rozhlasu, tak měl takový jakoby asi 20-minutový jakoby vstup vlastně o té encyklopedii. Takže uvidíme, jako jestli třeba až spustíme úplně oficiálně tenhle web, tak jestli na to bude nějaká reakce a dostaneme se do nějak médií, ale to spíš záleží, jako, jak si nás kdo všimne. Ta švédská kořist samozřejmě je přitažlivější, tak při spuštění kořisti to byl velký mediální jako šum, kdy se to dostalo i do televizních zpráv jako a tak, takže to bylo úplně něco jiného. Je to prostě knihovědě přeci jen speciální téma, takže ani úplně neočekávám, že by taková ta široká veřejnost se nějak o to zajímala, maximálně o tu encyklopedii. Dobře, děkuji za odpověď. Tak posuneme se teda k tematice švédské knižní kořisti. A první úvodní dotaz je, co vás vedlo k tomu se začít této problematice věnovat? Je tam nějaký příběh? Příběh, no úplně příběh nevím, ale jak jsem tam vlastně zmínila, tak já, když jsem ještě jakoby student archivnictví a historie v Praze, začala jsem pracovat vlastně v té knihovně Akademie věd, tak mi tehdejší moje vedoucí právě ukázala tady tenhle tu fotokopii toho katalogu, to byly tak 4 tlusté jakoby svazky, sice strašně nevzhledných fotokopií, ale mě to teda úplně fascinovalo, jakoby ta struktura toho katalogu a zpracování. A začala jsem se tím zabývat do té míry, že jsem si to zvolila jako disertační práci, zpracovat tedy celou Rožmberskou knihovnu, což bylo poměrně velké sousto, ale podařilo se a v rámci vlastně toho jsem začala výjíždět poprvé jakoby do Švédska a dohledávat tedy exempláře z té Rožmberské knihovny, což byly ty první jakoby moje cesty, byly hrozně naivní pokusy dohledávat ty knihy. Já jsem opravdu nablind jela do nějakých jako menších měst, protože jsem našla zmínku v literatuře, že by tam ty knihy měly být a tenkrát ještě to byly 90. léta, tak samozřejmě ty menší knihovny ani neměly webové stránky nebo nějaký kontaktní jako možnost se nějak kontaktovat, takže to bylo opravdu jako dost jako dobrodružné, no ale nicméně se nějak podařilo, já jsem se postupně zlepšovala v těch možnostech nebo v těch informacích, kde a jak ty knížky dohledávat. Pak jsem vlastně načas tu práci přerušila kvůli mateřským a v rámci tedy své druhé mateřské dovolené jsem se rozhodla, že tak jako si budu ještě trošku jako bádat a chtěla jsem zpracovat takový jako dílčí katalog knihovny, který jsem našla v Rožmberském archivu při těch svých předchozích výzkumech a ono se vlastně ukázalo, že jde úplně o unikátní jako knihovnu rakouskou, která se dostala později do Ditrištinské knihovny a že tedy opět je součástí té švédské knižní kořisti. Takže moje kroky o pár let později znovu vedly do Švédska, kde už teda jako poměrně snadněji jsem znovu dohledávala ty exempláře a už se mi tam dařilo navazovat i takové jakoby hlubší kontakty jakoby s těmi knihovníkami a bylo to strašně jakoby už pro mě hrozně jako zajímavé a už tenkrát vlastně, když jsem pak jsem napsala další knihu o této knihovně, to je knihovna Becků z Leopoldsdorfu, skutečně unikátní, jakoby prostě výjimečná knihovna a já jsem si už tehdy říkala, když jsem tu knihu dokončovala, že vlastně bych někde měla vystavit ty svoje jakoby poznatky, co za těch opakovaných mnoha cest do toho Švédska mám, že to je vlastně škoda, aby to jakoby se mnou se někde zavřelo v mých jakoby kartotékách a wordových souborech, protože já samozřejmě do těch knih nemůžu dát úplně všechno, co zjistím, co najdu. A takže jsem začala si budovat takovou nějakou databázi s tím, že ji
případně někdy jakoby zveřejním. No a pak vlastně v rámci Akademie věd vznikl takový nový jako vnitřní program, jmenuje se to Strategie AV, která cílí na to, aby vědci vlastně ty svoje výsledky nějak popularizovali, nějak je víc zprostředkovávali veřejnosti. A já jsem tedy to využila, tu příležitost, a vytvořila jsem v rámci této strategie ten portál. Musím také říct, že vlastně pro mě až do nedávné doby bylo velmi snadné do toho Švédska cestovat. To je asi nejhorší záležitost vlastně získat peníze na ty cesty, které jsou velmi jakoby drahé. Tam vlastně za týden pobytu zpracujete a to pracujete od rána do večera. V některých institucích jsou skutečně tak ochotní, jako už kolegové, že se mnou tráví celý den a nosí mi knihu za knihou. takže to je velmi jako intenzivní. Ale přesto se za ten týden dá zpracovat třeba 70, 80 knih a já jich chci vlastně zpracovat 3000. Takže je to jako hodně, hodně jako časově náročné se tam vracet a tak. Ale vlastně bylo to do jisté míry pohodlné v tom pro mě, a to byl i důvod, proč jsem se do toho vůbec pustila, do toho ambiciozního plánu vidět všechny ty knihy, že vlastně Švédská akademie a Česká akademie měli po 20 let vlastně dohodu o spolupráci, tak jako mají akademie vlastně celosvětově, ne úplně všechny mezi sebou, ale tady to vlastně fungovalo naprosto skvěle, že minimálně 2 týdny ročně vlastně se mi dařilo díky těmto výměnným pobytům vlastně ve Švédsku strávit. Takže bez toho, aniž by to moji instituci finančně nějak výrazněji zatěžovalo, tam společně se podíleli jenom na cestovních nákladech. Takže vlastně jsem do toho šla v takové té vizi, že tímhle způsobem ty knihy vlastně postupně zpracuji. Bohužel před 2 lety jako ta spolupráce skončila jako po 20 letech, takže se snažím získat ty zdroje finanční jakoby z jiných projektů a z jiných zdrojů, snad se to jako podaří všechno dokončit. Ale takže nevím, jestli je to úplně můj osobní příběh, ale mě to skutečně strašně, tenhle projekt mě asi baví úplně ze všeho nejvíc z toho spektra činností, co dělám, protože to je opravdu jako dobrodružná práce, a to nejenom přímo v tom Švédsku, jakože člověk opravdu musí jako se k těm exemplářům někdy komplikovaně jakoby dostávat, ale i při tom stotožňování těch knih, a když ty knihy jako se vám dostanou do rukou a některé třeba exempláře jsou v takovém stavu, že vidíte, to jsou třeba exempláře z Rožmberské knihovny, oni ty knihy nikdo nikdy neotevřel, jako to je jako výjimečná záležitost, ale jakoby opravdu oni jsou, jako mají ještě slepenou tu ořízku, která je barvená jako červeně, a je vidět, že těch 300 let ta kniha prošla prostě půlku Evropy a je úplně nepoškozená, je úplně jakoby neotevřená nikdy, ty stránky jsou jako slepené tou barvou, a zároveň se pak vám, k vám dostane do rukou kniha, která je ohořelá a je z ní úplně jakoby torzo. A vy musíte prostě složitě zjišťovat a uvažovat, z které knihovny vlastně ta kniha jakoby pochází, protože nemáte supralibros, nemáte exlibris, jakoby, ale a když se vám to podaří na základě třeba nějakých rukopisných přípisků nebo tak, tak to je prostě taková vědecká jako nirvána v tu chvíli. Takhle třeba se mi podařilo ve Vatikánské knihovně identifikovat některé rukopisy, takže to je potom obrovská odměna za to velké jako úsilí, co člověk musí jako vynaložit při těch cestách. Takže můj osobní příběh je ten, že to člověka musí hrozně bavit a musí do toho dát velkou energii, ale když to udělá, tak se mu to potom vrátí. Jako. Takže tak. Dobře, děkuji moc za odpověď. A teď s tím související dotaz, tady máme vlastně spíš takový dvojdotaz. S jakou nejstarší nebo nejcennější, nebo možná dodám, jakým způsobem asi nejzajímavější knihou jste pracovala? A ten druhý dotaz je, jestli je nějaká kniha, o které víte, že existuje, ráda byste s ní pracovala, ale zatím jste se k ní nedostala, nebo se vám s tím nepodařilo vypátrat. No, já úplně vlastně při těch výzkumech ani tak jako neocením
ty nejstarší knihy, to jsou vlastně samozřejmě rukopisy. Samozřejmě jsem nechtěla po kolezích ve Stockholmu, aby mi ukázali Codex Gigas v originále a podobně, to opravdu jakoby, jako ne. Po těchto vlastně těch jakoby atraktivních kouscích jako šli hlavně ti čeští badatelé v 19. století a ty věci jsou popsány, jsou prostě jakoby známé. Já právě naopak, jako mě strašně zajímají takové spíš ty běžnější knihy, které ukazují na něco nového v té dobové knižní kultuře, o čem jsme třeba neměli moc jakoby povědomí. Takže pro mě bylo vůbec jako objevné, když jsem studovala tu knihovnu z Zitrištinské knihovny, knihovnu Beků, tak to byla knihovna, kde ten člověk, ač to byl šlechtic, tak ty knihy četl, výběrově je nakupoval, on se tam dělal jakoby poznámky a zápisy a o tom člověku se vlastně mnoho nevědělo, jeho archív jako není dochovaný a mně se vlastně na základě jenom těch knih, které se podařilo najít, nebo hlavně na základě těch knih, podařilo tak jako rekonstruovat jeho jakoby mentální obraz, jako jeho duchovní svět, protože on skutečně do těch knih si lecos vpisoval a nějakým způsobem tu knihovnu záměrně tvořil. Takže to pro mě jsou takové jakoby mnohem podstatnější jakoby věci, než třeba měla jsem v rukách nějaký rukopis lékařský třeba ze 13. století, ale zrovna tyhle ty rukopisy, které, tohle byl zrovna rukopis z Rožmberské knihovny, ty pro mě nejsou až tak jako atraktivní, protože ty to, do těch knihoven nevíme, kdy se tam dostaly, z jakých okolností a většinou v těch sběratelských knihovnách měly pozici skutečně jenom takovou jakoby tu sběratelskou, ne uživatelskou, nebo málo co o nich jakoby víme. Takže pro mě jsou třeba zajímavější byť rukopisy, ale ze 16. století, kde skutečně ten majitel nějakým způsobem chtěl mít ten rukopis a mě zajímá, proč ho chtěl, co pro to musel udělat, aby ten rukopis získal, jakou roli vlastně ty rukopisy měly v době, kdy převažovaly tištěné knihy, jak bylo velmi snadné je získat, protože už v té době cokoliv, co třeba vyšlo v Anglii, tak v Čechách si mohl do roka jí měl tu knihu v knihovně, pokud ji opravdu chtěl, takže ten knižní trh už fungoval velmi dobře. Takže pro mě třeba je hrozně jako zajímavé teď sledovat, více věnuju teď knihám z Olomouce, což mě předtím hrozně přišlo neatraktivní, ty církevní knihovny, kde je teologická literatura a tak. A teď vlastně najednou jakoby zjišťuju, že ty kláštery v Olomouci si prostě vyměňovaly knihy jako mezi sebou bez ohledu na nějaké jakoby denominace, prostě stejně tak jako, že kapitula v Olomouci, ti jednotliví tedy členové kapituly vlastně darovali svoje knihy ne kapitulní knihovně, ale vlastně dílčím klášterům jakoby v Olomouci, takže ta komunikace prostřednictvím knih, tak to mi prostě přijde na tom výzkumu potom jakoby vlastně nejzajímavější, než tedy úplně konkrétní exempláře. Ale samozřejmě jakoby potom, když člověk jakoby objeví nějaké jako krásné tisky nebo rukopisy, tak samozřejmě jako se potěší, ale zase těch úplně jakoby oni jsou známé, že jo, ty z rudolfínských jako sbírek, ty jsou asi takové nejatraktivnější, kromě toho Codexu Gigas a Codex Argenteus, tak to jsou takové jako sběratelské kousky, ale Rudolf II. Měl spoustu alchymických jako rukopisů, které jsou hodně v Leidenu, tak to je jakoby hezké si prolistovat, ale mě úplně jakoby prostě pro mě nejsou až tak úplně jakoby atraktivní, no. Tak nevím, jestli jste tím zodpověděla i ten druhý dotaz, jestli teda je nějaká konkrétní kniha, kterou byste... Nebo jestli to znamená, že není, že prostě vás zajímají spíš jako opravdu ty kaštění. Já jako prostě mám ještě stovky knih, které tedy jsem ještě jako v ruce neměla. A samozřejmě jsou tam spíš desítky těch, které doufám, že jakoby uvidím.
protože jsou z nějakého důvodu právě jako provenienčně zajímavé, že třeba ukazují na nějakou cestu té knihy, jako která mi přijde jako nepravděpodobná nebo zvláštní a potřebuji si to ověřit. Takže takových knih je vlastně jako desítky, možná teď už i stovky, tím, že tady jenom zapisuju do databáze a nemůžu se na ně jakoby úplně podívat. Ono je to vlastně složité s plánováním že, jakoby těch cest, protože teď už mám jakoby spoustu exemplářů v takových menších, malinkatých městečkách rozesetých po celém Švédsku, kde je třeba jedna, dvě knihy, a které třeba ani nejsou až tak jako zajímavé, ale pak je tam jedna, která mi připadá jako hrozně zajímavá a budu to muset nějak jako vykomunikovat, jestli tam někdy zajet se podívat, anebo si zkusit je poprosit o nějakou fotokopii, ale ono je vždycky lepší tu knihu mít v ruce a celou si ji prostě prohlédnout. A takhle vlastně mě docela zajímají knihy a ty určitě bych moc chtěla vidět, protože se ukazuje, že teda pár exemplářů, ale jsou to dochované exempláře, asi jich bylo víc, tak pocházejí i z jiných měst, než je ta Praha, Mikulov a Olomouc, které vlastně se pořád jako skloňují, ale já už mám podchyceno vlastně několik knih, které pocházejí z jezuitské knihovny, třeba v Jihlavě, nebo je to už pár exemplářů, a to už jsem měla i v ruce, asi jeden nebo dva z jezuitské knihovny v Chomutově. A tyhle ty určitě prostě chci vidět a doufám, že se to podaří. Taky doufáme. Dobře, další dotaz je, jestli se díky tomuto projektu nějaké ukořistěné knihy vrátily ze Švédska zpět do České republiky. Ne, tak díky mému projektu určitě ne, ani se tak nestane v budoucnu, ale vlastně se takhle stalo už v 19. století, kdy právě Béda Dudík poté, co dělal velké výzkumy ve Švédsku, tam pobýval vlastně více jak půl roku, tak on tam navázal s tehdejším knihovníkem Královské knihovny Gustavem Klemingem velmi jako vřelé a intenzivní vztahy. A výsledkem bylo, že tuším asi 30 let poté nebo 25 let poté se podařilo 21 těch nejdůležitějších, hlavně jazykově českých rukopisů vrátit na české území. Byl to takový jako osobní dar vlastně švédského krále českým zemím. Ty rukopisy jsou dnes uložené v Moravském zemském archivu, jsou už vlastně všechny popsané v té mé databázi, dají se tam tedy snadno podle místa uložení vyhledat a v blízké době, protože jsou i zdigitalizované, tak doufám, že v dohledné době bude vlastně v databázi i proklik na digitální kopie těchto rukopisů. A to skutečně byla taková jako mimořádná akce, která byla možná jen v tom 19. století. Vlastně o nějakém vrácení nemůže být řeč, protože vlastně podle dobového práva byla ta švédská kořist v pořádku. K tomu byla velká konference v roce tuším 2006 nebo 2007 ve Švédsku, kde na úvod byly takové velké jako referáty právních historiků, kde vysvětlovali, jak je to všechno jakoby vlastně v pořádku. A já s tím vlastně jako souhlasím, ale vlastně ten webový portál je právě, nebo jsem ho i tak jakoby zamýšlela, že to je taková webová platforma, kde vlastně, ono se mluví o tom, že to je jakoby společné kulturní dědictví a to určitě je pravda, protože řada těch knih, vlastně už větší část svého života je v tom Švédsku nebo tedy i v jiných zemích. Jo, když byla vydaná ta kniha v 16. století, za 50 let, 100 let byla odvezena do Švédska, tak tam už je 300 let, jakoby víc jak 300 let. Takže jako ten život prostě delší té knihy už funguje někde jinde. Ale samozřejmě ten život tady byl zase jako důležitější. Ty knihy tam opravdu byly spíš kulturním kapitálem, než nějak jako o kulturní výměně se nedá úplně jako mluvit. Takže já vlastně i ten portál, protože má i anglickou verzi, tak vlastně koncipuju jakoby takový ten společný, to,
tu konkrétní realizaci té kulturní spolupráce nebo možnosti, kde se jako dá setkávat, protože ji můžou používat i ti třeba švédští správci sbírek, který zase nerozumí úplně moc třeba těm starším proveniencím a vlastně neví jako úplně detailně, co za knihy tam jakoby mají. Oni teda k tomu přistupují s velkým respektem a vlastně jsou ke mně hodně vstřícní a jsou rádi, že to někdo zpracovává. Tam pořád je takový to morální trošku jakoby jako to vnímají, že teda nám to jakoby ukradli, takže to tam jakoby o to asi ještě vstřícnější jakoby jsou, ale určitě se jako vracet se nic jako nemůže, nebude to určitě jakoby ne. A myslím, že v dnešní době digitalizace tak ani to jako není vlastně potřeba, jo, jakože to, co je vlastně zajímavé a důležité, se dá zdigitalizovat, i když je to teda finančně náročné. A nemyslím si ani, kdyby ty knihy, teď teda budu mluvit trošku ne jako správný historik, ale kdyby ty knihy jako zůstaly na českém území, tak takové ty hlasy jako z české strany, že teda nám teda ukradli ty knihy a ještě se tam zničili a tak, jako, že to je něco strašného, tak já se nedomnívám, že by tady ty knihy, ty staré české knihovny, jako do dnešních dob zůstaly v té podobě, co byly v 17. století. Když si vezmeme třeba jenom Rožmberskou knihovnu na Pražském hradě, která byla z poloviny prostě nebo plná protestantské luteránské literatury, tak pochybuju, že by prostě zůstala na Pražském hradě a v době vlastně pozdější habsburské centralizace by určitě jako skončila minimálně jako ve Vídni, v Österreichische Nationalbibliothek. Stejně tak Dietrichštejnská knihovna, ta opravdu obsahovala velké množství jako zakázané protestantské literatury, takže ta by určitě nepřežila ty další staletí, nehledě, že vlastně i třeba za druhé světové války byl Mikulov jakoby vypálen vlastně při odchodu německých vojsk, takže nedělám si iluzi o tom, že bychom ty knihy tady jakoby jako měli, možná o trochu jako víc, ale a líp by se k ním asi dostalo než v tom Švédsku, ale prostě v historii to asi jako má být tak, jak to bylo, tak se stalo a je to asi tak to mělo být, no. Dobře, tak děkuji moc za odpověď. Přečtu teď další dotaz. Která oblast české knižní kultury by si podle vás zasloužila podobný projekt nebo výzkum jako švédská kořec? No, to je těžká otázka. Já myslím, že ještě pořád jakoby jsou... ta švédská kořist je specifická, že jo? Má specifický jakoby cíl... je to takový jako úzce zaměřený projekt, ale nicméně si myslím, že by určitě jakoby potenciál měly ještě jakoby ty rukopisy, které vlastně zatím i v tom našem portálu Knihověda jsou takovým spíš jakoby doplňkem jakoby k té tiskarské produkci, která teda jako je obrovská a ty data jsou k ní jakoby komplexní, ale třeba ta databáze i bibliografická rukopisů je poměrně ještě jakoby malá, takže určitě jako kdyby se našel nějaký člověk, který by měl ale zároveň ten tah na branku i z hlediska těch aplikací jakoby nějakých webových nebo zpracování, tak by určitě jakoby i ty české rukopisy si zasloužili jakoby asi větší pozornost. No, tam jako, ale kolegové se obávám, že protože kodikologů jako je poměrně malé množství, takže jako nevím o nikom, že by se k něčemu takovému jakoby chystal. Určitě třeba moji kolegové z Knihovny Akademie věd, protože budou dál pracovat nebo rozšiřovat ten portál do budoucna, spíš, ale tam jde o tu tiskarskou produkci, tak tam vlastně se chystá trošku jakoby víc zacílit na knižní ilustraci, protože pár kolegů se tomu jakoby víc věnuje a to je taky taková oblast úplně jako nespracovaná, jo, takže
Takže chtějí tam vyvíjet nějaké jakoby i nástroje, jako nejen, aby se ty data dostaly víc do těch databází, ale zase nějaké jakoby nástroje na práci s těmi ilustracemi, jejich porovnávání, tak to by taky mohlo být jako zajímavé. No, my se vlastně snažíme takhle jakoby cílit na nějaké věci, které nejsou zatím jakoby zpracované. Ale je to vlastně nejzajímavější, jakoby si zkoušet něco, co jakoby ještě není. Takže možná i ta knižní ilustrace do budoucna bude zajímavá. Dobře, děkuji moc za odpověď. Čas se nám už bohužel krátí, tak já přečtu asi poslední otázku. Například, jestli se vám ozvali ohledně zájmu o spolupráci ekologové z jiných zemí než z Polska, nebo jestli už asi víte o tom, že váš projekt unikátní třeba inspiroval nějaké podobné snahy v zahraničí, teda kromě toho už zmíněného Polska. A to zatím ne, já myslím, že tak jakoby úplně ještě jakoby větší zájem asi ani jako to nevyvolá, protože ta švédská kořist je jakoby v tomhle unikátní a nejde asi úplně nějak propojovat jakoby nějakou kořist, jakoukoliv kořist prostě knižní jako z různých zemí, z různých dob, to by asi neumím si představit, jak by to jakoby úplně fungovalo, ale určitě jakoby na to Polsko jsou vlastně navázáni kolegové ještě z té Litvy a vlastně i kolegové ze Švédska, takže by to měl být takový jako čtyřstranný jakoby snad projekt nebo aspoň spolupráce neformální, to uvidíme. Ale vlastně kolegové to mají trošku z Polska a z té Litvy je jednodušší v tom, že oni ty knihy mají především jako na jednom místě nebo nějaký jako menší soubory taky jinde, ale hlavně to mají v Uppsale, takže tam prostě přímo spolupracují s tou Uppsalou, je to takové jako koherentnější, ale zatím z toho teda nemají nějaké jakoby výstupy. Takže bude teda vycházet příští rok asi jako kniha, která je o té švédské kořisti, kde taky budu mít jakoby kapitolu a kolegové taky, takže ale je to takový jako první, ta první spolupráce, první krok k nějaké spolupráci. Nevím ještě, tím, že jsme se ještě ani nepotkali, tak netuším, jak moc by chtěli, jako sice ten portál se jim asi strašně líbí, asi by něco takového chtěli taky, ale nevím, jakým způsobem, jestli to chtějí mít separátně, nebo jestli by to chtěli propojovat úplně se mnou, to nevím. Ještě na jedné konferenci se tak jako na mě obrátil jeden člověk, jako, ale to byl Čech, který je konzistorik, že vlastně by to bylo výborné do budoucna třeba propojit s výzkumem té kunstkomory Rudolfa II. S tou švédskou kořistí, která nebyla knižní, jako, která byla, že jakoby prostě obrazy a další jakoby skulptury, což čemuž já bych se vůbec jakoby nebránila, určitě ten portál by šel strukturovat jakoby i nějak jako jinak, ale nevím vlastně, to byl jen takový jako nápad a nadšení, jako, protože všem ten portál se tak jako při prvním pohledu líbí, ale vlastně nikdo moc úplně nechce asi podnikat takovou opravdu tu namáhavou těžkou práci jakoby s identifikací těch věcí a já u těch knih to mám vlastně trošku jednodušší v tom, že ty knihy, ty provenience nějakým způsobem mají zaznamenané a ty hold, které je ztratili nebo je nemají, tak z té evidence vypadnou, ale jsou to jakoby tisíce knih, ale u těch obrazů a dalších věcí je vlastně hrozně těžké, jako kromě z těch známých, jako jednotlivě opravdu identifikovat, že to jsou ty obrazy z té švédské kořisti, například na Skoklostru ve Švédsku, to je zámek plný vlastně tady těch věcí z kořisti, ale je to jakoby prostě těžké identifikovat s těmi původními inventáři, takže určitě by se něco dalo, ale byla by to jako velká práce a zatím nikdo asi do ní nemá úplně chuť. Takže větší jako mezinárodní spolupráce se asi nechystá než tady s těmi už jmenovanými zeměmi a myslím si, že to asi úplně jako by stačilo. Mně teda určitě. Tak to je asi všechno. Jo, dobrý den, pardon, já se omlouvám, ale kolegyně asi na chvíli vypadla.
Tak já myslím, že stejně čas už nám vypršel, takže vám moc krát poděkuji za přednášku, za to, že jste přijal naše pozvání. Myslím, že to bylo pro všechny strany velice zajímavé, i podnětná diskuze proběhla. Tak se budeme těšit, že se třeba potom ještě někdy potkáme na jiné přednášce nebo při jiné příležitosti. Určitě. Takže ještě jednou děkujeme. Já taky moc děkuju a přeji vám všem hlavně hodně zdraví a mějte se hezky. Děkuju. Naschle. Naschledanou.